sérii, minisérii, ale asi nebudu z toho dělat takovou tu sérii, že bych to denně vydával v každou určitou hodinu, protože přece jenom moc z vás to nechtělo, lidi. Takže asi to dělat nebudu, nicméně napište mi do komentářů, jakou sérii byste teda chtěli, abych vydával každý den, anebo si prostě budeme muset počkat prostě na nějakou hru z Robloxu, kterou by se prostě denně vydávali. Já osobně teda jako vydávám zatím nevím o žádný, která by byla nějaká prostě super ultra pecková, ale nevadí, hold, prostě musíme chvilku počkat, než nějakou teda dačko vydají. Nevadí, nicméně dneska, tady máme teda Ice Cream Simulator, ve kterým teda momentálně budeme dneska se pokoušet o Super Rebirth, na to se fakt docela dost těším. A pokusím se udělat jednu věc, co jste mi třeba potom tam dokonce psali do komentářů, takže já se na to kouknem. A samozřejmě pokud tam bude video líbit, tak zapomeňte hodit like, když by to bylo 300 lajků, byl by to vážně peckový, budu muset ještě mít 300 lajků. A jdeme se na to vrhnout. Na začátek, já bych si chtěl upgradenout tady můj kapacitu, protože mám tu kapacitu strašně malou. Musíme si koupit nějaký koun pořádný, já mám momentálně 75 milionů. Tak jaký si koupíme, hej? Teď mám koukat kapacity 1 milion, ale potřebuji to víc rebirthů. Děláte si ze mě legraci. Prostě to já bych prostě potřeboval more coins, jasný. Počkej, need 49 bilionů more coins, WTF. Complete demonic obey, OK. To mi vysvětlete, sakra. Je potřebu zase víc rebirthů. No tak já to vidím asi tak, že nakonec kupovat nic nebudem. A budeme asi dělat pořádný rebirthy, nebo se pokusíme se o ten super rebirth. Takže jo, já doufám v to, že mi si to dneska vyjde, mám kolik, mám 75 milionů. Takže bychom si koupili 25 rebirthů, dobrý, mám 25 rebirthů a získali jsme 7000 za to. To je token pecka si myslím, dobře, máme milion teda tokenů. Za kolik já v podstatě si to můžu, počkej, půjdeme do Skylandu. Já mám dojem, že snad za 5 milionů si můžeme koupit, když budeme tady takhle, za 5 milionů tokenů si můžeme koupit potom jakoby ten super, jo. Za 5 milionů tokenů si můžeme koupit super rebirth. Takže já teďko tady budu asi jako magor lízat. Všechno možný tady vylížeme, všechno, nebo všechno možný samozřejmě ne, že jo. Ale prostě budu lízat, co to jde. Teďko to prodáme, kolik získáme, 240, takže no. Těch 5 milionů já si myslím, že dneska dáme úplně v pohodě. Ale bude mi to možná chviličku ještě jakože trvat, ale tak jako mi to nevadí, že jo. Já jsem rád, že to dostanem. A co tady koukám, že za 400 000 air tokenů, ty kráso, můžeme potom něco koupit. Vůbec nevím, co to sakra je, tak se budeme ty air tokeny. K čemu to je? Winget. Totálně nevím, k čemu to je. Lidi, napište mi do komentářů, co to vůbec je tady ta věcička, ta modrá. Dobrý, kolik jsme získali? 300 000, což je pecka. Mám 1 600 000. No, to ještě bude zajímavé, ty kráso. Musíme si prostě na to ušetřit, já to prostě chci, lidi. Nebo koukneme do toho Yum Shopu. Flavor, můžeme si koupit nějakou lepší. Nějakou lepší příchuť. Sell value 85, já mám jakou? By mě celkem teďko zajímalo, co mám já na sobě, ty kráso. Ještě, co mám na sobě? Já mám pavoučí, dobře, mám pavoučí příchuť. Ta má hodnotu 155. Ale můžu mít ghosty. To jsem ani nevěděl, že mám unlocklý. Ale dobře, equip skin. 175 sell value. Takže budeme mít v podstatě daleko lepší hodnotu, co můžeme, jako, když něco prodáme, tak to budeme mít daleko větší hodnotu, což je velká pecka. Škoda teda, že jsem o tom předtím teda jako nevěděl, že to mám takhle blbě equipnutý, což je teda škoda, jo. Já jsem tady celou dobu ještě předvěděl prostě to, jak si lízal všechno možný a prostě nevšiml jsem si toho, to je pěkně naprdej. Prvně štve. Hele, 350 tisíc, ty krásno jsme jistka, už máme 2 mega. Dobrý no. Lidi, dejte mi chvilku, já si vydělám ty peníze. Vyděláme si 5 milionů a zkusíme dát ten Super Rebirth. Uvidíme, jak to potom dopadne, co v podstatě za ten Super Rebirth dostaneme. Mě by to celkem docela zajímalo, jestli to bude třeba, já nevím, jakože 100 levelů. Nebo já nevím, uvidíme, jak to dopadne. Dej, potřebuji 500 Rebirthů, ale já mám 100 Rebirthů, ty kráso. OK, takže teďko bych to snad už doufám mohl mít těch 5 milionů, takže uvidíme, co se v podstatě bude dít. Bum, mám 5 milionů 200 tisíc, takže hele, Super Rebirth, wow. A získali jsme celkem dost těch gemů, ale nezískali jsme jakoby normálně žádný Rebirth. Že mi řekněte sakra, k čemu jsou ty gemy do hajzlu, já vůbec nevím, k čemu mi jsou ty gemy. Já jsem to zatím teda jakože nezjistil, protože jako jedině jako
za to, že můžeme kupovat prostě ty expy těm mazíčkům, a to je všechno. Do háje. To je hrozný, hele, počkej, pet food, pet prestige, potřebujeme level 50, to ne, special flavors. Unlock for 20 flavors, ty krása, to si jsem dělal telegraci, to je hrozně dlouhý. To je na hrozně dlouho, boha. To je šílenost, lidi. No, no, OK, no. Lidi, tak jo, kašleme na to. Je to to, co jsem teda jako ve videu dělat nechtěl, ale co se dá dělat. Bohužel, už to tak je. Momentálně půjdeme dělat další obíčka, protože přece jenom já momentálně nic jiného nemůžu teďkom tady dělat, jenže bych tady prostě chodil a lízal. Ale já půjdu asi dělat ty obíčka, protože a jelikož to bude asi to nejlepší, co může být. Koukám, že momentálně já mám teď 700 000 total scope, takže já v podstatě můžu jít do toho podle posledního, do toho Doom portálu. Wow, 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 proto jsme ještě teda nedělali tady tohoto obíčku, takže dostaneme podle mě ten nejlepší, tu, jo, dostaneme tu nejlepší věc z toho, takže to by mohlo být peckový, si myslím. Boom, nahoru, yes. V pohodě, má tady pochodujeme, takže jdeme dál. Tyž tam mám doskočit, jo. No spíš se tomu mám vyvarovat, ne, nebo já nevím. Ale jdeme to s vás zkusit ještě, jo. Tady to má přeskáču úplně v klídku, v pohodě. A tady tomu se teda mám vy... Hlavně kdyby ta postavička z toho vyskočila, tak je to úplně v pohodě, ale on nechce vyskočit. By to vysvětlil. Dobře, tak teďko vyskočil, ale ten zase málo. Ej, on je nějaký fakt kriplojní ten panáček, ne? Jak jo, chápu, já ho mám úplně jakýho zakreslýho, ale on je nějaký fakt dement, nebo já nevím. No, aspoň mi to tak přijde, že jako se chová jako dement. Hala. Jo, opravdu potom máme toho vylézt. Ale nepřelézt. My to máme tam potom dál vyskočit. Ježíši Kriste. Lidi, to je hruza s ním. To je tím kloboukem, on na 100% nevidí prostě na tu cestu, že jo? Alebo to jenom tím, že já jsem prostě kripl, no. No, to je spíš možná asi tím, no. Ale jakou co se dá dělat, no. Já už mám úplně skoro plný backpack, já bych si nejradši koupil prostě nějaký velký. Ale hod, já nemůžu, protože já musím skákat do bíčko a hlavně mi to nejde. Takže tudy, pojď, tak pomalu, tak sem si pojď, přeskoč tam. A jsem tady, pecka. Tak, Doom Obby jsme teda udělali, získali jsme teda Dew Flavor, což je teda nová příchuť, Flavor. Dew, Demon, Demoní, ne, Dew, tady tu máme příchuť. Cell Value 325. Pecka. Tak jo, vezmeme si to a tam se mě zajímalo, že ty kouny. Nemůže si koupit třeba nějaký lepší, ty krásou, potřebujeme víc rebirthů, 399 rebirthů potřebujeme víc, jo. Tady koukám, jsou nějaký další kapacity, ty krásou, Complete October Obby, Demonic Obby, počkej, Demonic Obby, to je to vedle, ne? Počkej, jdem se na to schválně kouknout, to je Horror Portal, Terror, Nightmare, Mischief, Demonic Portal, hele, jdeme to schválně zkusit, z toho bychom získali teda nějaký, ou, to je červeno-černá takováhle barvička, to vypadá hezky. Že on nechce vyskočit. Už chce vyskočit, dobrý. Dobře, tak takovýhle začátek je v pohodě. Tady to normálně takhle přeskáčem, ty kuličky, a jsme dál. Tohleto. Úplně v cajku, dobrý, a teďko tady přestřel to, jo. Dobrý, jo. Tak tam se určitě na 100% já nebudu moc trefovat. Já už to vidím, že já tam budu jako dement přeskakovat to a furt mi to nepůjde určitě, no jako teďko, no. Úžasné lidi, úžasné. Jsem tak někde koukal, tak někdo snad psal pod mým videíkem nějakým, že Ice Cream Simulator má ty nejhorší obíčka, že jsou prostě šílený, buď šíleně těžký, nebo prostě šíleně blbě udělaný. Já se mu ani nedivím, kámošovi, protože... Hej, je to vážně na prd, no. Jak to máte sakra udělat, to nejde. Hele, kašlem na to, máme aspoň novou příchuť, což je pecka. Tak to rovnou prodáme, 73 milionů, můžeme dát samozřejmě nějaký ten rebirth. Ale potřebujeme teda 300 rebirthů, aby jsme se dostali tam na ten koun, který jsem já teda chtěl. No, 400 rebirthů, přesně. Takže potřebujeme momentálně 500 rebirth, pokud se nemýlím, asi jo, no. Dobře, no, tak teda musíme vydělat co nejvíc prachu. Já tím pádem nebudu teďko asi rebirthovat. A budeme prostě a jednoduše teďku šetřit, protože hej, dobře, mám 150 milionů,
ale za 150 můžeme nějaká 25 rebirthů, no tak nevadí, aspoň no, tak já budu asi rebirthovat. O to možná bude lepší, protože čím větší rebirth máte, tím víc to dostáváte peněz, že jo? Už to možná asi bude lepší, no. Uvidíme, no. Asi jo. Protože předtím ještě, než se na to teda asi vydělávě, což asi dneska nakonec nebude, protože těch rebirthů je fakt hrozně moc, jako. A jedno videjku to asi nedám. Tak jsem vám chtěl ukázat jednu věc, kterou jste mi teda říkali, co tady teda momentálně je. A to je, když momentálně půjdete tady dozadu, tak půjdete za ten obchod, tak tady máte takovýhle vajíčko. Vidíte to, ty kráso? A získáte tady 2K rebirthů. Nebo... Já nevím, momentálně se nic jako neděje, jako nevím, jestli to teda jako funguje nebo nefunguje, ale tady je vajíčko, které má na sobě napsáno 2K rebirths. Je možný, že až budeme mít 2x, no 2000 rebirthů, tak se něco stane, když na něj kliknem. Ale v podstatě nějak jako nevím, nedokážu si představit, co tahle ta věcička jako dělá. Takže jako fakt vůbec totálně nevím, o čem, o co go. Když tak to napište do komentářů, protože mě by to fakt zajímalo, hej. Snad se to jedno dozvíme. No, lidi, já myslím, že pro tohoto videjko to asi bude stačit, protože jsem to videjku jakoby prostě nic moc sice neudělal, ale nalízali jsme si nějaký zmrzky, máme tady samozřejmě novou příchuť, což je pecka, a uvidíme co a jak bude dál, jestli vás toho hlavně bude zajímat, to bude jako asi nejdůležitější, že jo. No, takže to bude všechno, my se vidíme někdy příště, zatím mějte se. Tak jo, čus.